Kolem naší planety neustále prolétá mnoho vesmírných těles? Existuje zhruba 5000 potenciálně nebezpečných asteroidů větších než 100 metrů. Před nimiž je potřeba se mít na pozoru. Asteroid, který vytvořil tento kráter, musel mít v okamžiku nárazu do Země v průměru skoro půl kilometru. Nejde ale jen o samotnou energii, která byla zhruba 1000x větší, než jaká se uvolnila při explozi atomové pumy nad Hirošimou. Důležitá byla i rychlost. Hrozba meteorů. V úterý ve 21.55 na CS Mystery.